ale když jsem začnu dolů do těch skloní, ale to má hráli, já to tak budu těch skloní, kde mám tady, kde je na té řadu, kde je vlastně velký závod, kde se tady těch skloní, kde se mě zabrávám, kde je to na hráli, tak když jsem taky do takového nabíjela, to všechno odpovídá, ale musíme se vrátit zpátky k finále. Chceme se vrátit zpátky k finále, nemusíme nic, nikdo nám vlastně nemusí, ale musíme se vrátit zpátky do trialu. Chceme vrátit do trialu, tak tak chceme vrátit do trialu. Soutěží na velkým, výkonem svého řidiče a podívejte se, vidíte, že vlají slovenské vlajky, já chci znovu pozdravit. Protože všechny slovenské posádky a všechny slovenské vlajky a proznáci pravděpodobně možná slovenský. Když jste viděli, tak Tatra se staví, ale znovu se přehnací. A ta slovenská Tatra je velmi velká, velmi široká a hrozně dlouhá. Tady pod tím krytem je umístěný ventilek. Posádka a přímo z vozu může ovládat tlak v pneumatikách nebo kamerovým systémem, což byla totální hloupost a totální nesmysl a toho člověk, který o tom nic nevěděl. Tak si představte, že taková trialová Tatra by musela být odstavená na faškoučku, které hlídá bezpečnostní služba. Úplně blbost a tupost. Centrální hřištění je velice dobrá věc, když třeba na trialu není úplně tak 100% použitelné, protože terén je... Ale Tatra, patnáctka je o nějakých 70 cm delší než 13, ona má mnohem větší rozvod. Ale to jsou jediné, které mezi 13 a 15. To tak asi všechno můžeme vypadat, že to je verze. To vše chovat tady, to je prostě umíka. Musíme hlídat čas, čas je důležitý faktor jízdy. Polský, po polské růra pojevaná, tam je... 20 frites, které jsou tady napojeny, ještě mnohem víc, takže to by asi určitě jeden alternátor ani dva neutály. Kucátka zamířila do téhle komplikované brány, ale nakonec jsou souváníci. Zatím to vypadá. Dobře, to nějaké... A... Ne.
Málem by si chtěl 8-20 korun, který jsi vsadil, že Tatra půjde na boudu nebo na bok. Já jsem to věděl na 100%. Nějakou SMS střední městovou přípravu. Oni přátelé zavřeli při cestě nám motor. Takže Michal Janza je na lano, byl tam sem. My jsme si mysleli, že kluci ze soboty, z parku na sobotu ten motor opraví, neopravili. Bohužel je tam asi zavřený píst, nebo na garáži, na nový díst, který by byl schopen stáhnout zhruba 16 kům živé ráje. Po dálnici na Hradec, tak se tam přihlaste, protože teď tam momentálně potřebujeme Otavovou službu pro hradečáky a jejich Tatru. Chlapce, takže to kontrolují, aby náhodou neprošli ten časový limit 12, ale chci skoordinovat veškeré kategorie a různé ty rozjišti. Takže všechny posádky mají stejný čas, 12 minut na fotku. To je jenom, že tady dobře na 12 minutách, to úplně všechny, takže všichni mají ty segmenty víceméně rovné. Jinak třeba měl si to byly dva závody v Německu, ale já bych na tvoji otázku odpověděl, jestli bych to úplně jinak. My, naši znamenáci, máme pro nás, a oni získali titul další. Takže opakují svoji pozici, jinak se jezdí na Kypriala, v Rusku a Ukrajině. Kluci z Maďarska se k nám pisají, mají poslední krásného Četla 4x4 a taky na Kypriala se jezdí. Jinak já jsem si jezdil do toho přehoček, bylo a že je do ní krátná na ten základnou cestují a jezdá v kruzu, takže kluci to tam vyřízli, posadili, zaskleli nová skla, domů to vypadá tak nekriticky, ale je to nákladný. Ta auta mají úplně stejný podvoze, jsou to obě dvě Tatry 813, 8x8, ale každá z nich vypadá úplně jinak. Zde vidíte Jantatý, zde vidíte Josef Černínký, 552, ale portoskově ta auta jsou úplně stejná. Výkonově jsou stejná, protože jsou obě dvě z kategorie armádních strojů. Toto vozidlo vojska sloužilo převozu jednak materiálů, mabušky a také sloužilo převozu pěchoty. Úplně bohový vůz, takže úplně stejný auta, jako měl tenhle na sekci Michal Janza. Liší se to nástavbou, liší se to kabinou, ale ta vozidla jsou úplně srovnatelná. Stejný motor, 12 válec. Chování motoru nebyla úplně zavedená, vyzkoušená, takže to bylo maximálně u prototypů těchto standardních vojenských vozidel. To nebylo až tak úplně běžné. Takže ještě jedno, modrý Volkswagen Transporter má stažené okénko, ale SVZP je 674, 6362. Dvěma turbo nechat Tatra, aby mohli startovat na českém Kypriálu, že ten motor je sériový, nikoliv, že fungoval v tomto voze, ale fungoval v posunovací lokomotivě a je to tam slyšet, ten motor má prostě své grády, takže toto je Tatra 813, 12 válcová mašina. Můjte turbo, musí to prodat rok, který motor. Proto je asi Jožka tak nervózní, protože to turbo mu pálí asi odrážky na pneumatikách, že ten motor Tatra má nejlépe chodící motor na ucho, na zvuk, silou startovního pole a je to právě toto kapře je z lokomotivy. Poslouchejte a uslyšíte. Mm-hmm.
Tak opět je to celé u toho mlíka, protože se to může sklouznout a ten trak může jít nekontrolovaně až za to mlíko a může dojít k nějakému zranění. Už se nám to stalo dnes, tady s tím dělali jeden velký přemet, hodili to přes poutu, pak se to zase přetočilo a ještě to postavili na všechny čtyři. A sice se udělali dva upřední, který chtěl mít sklo a přišli o mobil, takže tady nakonec našli. To potřeba pomoci, ale mohlo to pokračovat na sama. Na té trasi. Trošku poplácený byli kluci, ale nakonec se to obešlo a bylo to rozhodlný. To je věklo nakonec, co jsem byla další posádka, která si také zajela pro nějaké ty trestné body, tady na sekci číslo 7. Třeba dnes, který je poměrně polarický, on je výbušný, on nás všechny tady zjede, všechny nás do svoje doláje a teď se sekne jako se sekl. Teď by byla zhodná ta výrozerová radice, ale se pak tady dojí, on se vytočí a až ukrouží ze sedičky, až poznáte.